Servus a vítejte. Respekt je všechno a já vím, že mý blbý keci respekt nezískají. Takže jdeme radši rovnou na červenou misi pro modrý... No, budeme jim říkat modráčci třeba. Tak, koukte, Billy Bobby, co? Jace a chlapci se díváme za zábavy směrem a dolů na si dobrý chlapec a všichni s tebou chtějí spojit, jo? Nejdřív znič 5 meteorů. To až prdel, ne, vole? A jako proč mám... Ty vole, se z vás poseru, vole, si tady spadnete, ty vole kreténi, tak se... Takže potřebuju ty vole autobus, vole, minimálně, vole, autobus. Super, ty vole. Super! Takže to zas budu, ty vole... To zas budu... Ty vole, já než zase najdu tady nějaký posraný auto, vole. Ne, tady to nepůjde. No nic, tak jdem pěšky. Máme čas, vole, nikoho nic nesere, nikoho nic netleť. Prdele, vole. Potřebuju fakt jako... Minimálně autobus. A nebo třeba například, ty vole... Čekat, sedm chlapíků, jo? Ty kr... To až prdel, ne? Je ten sedmej, vole, pošuk. On je mrtvej? Jo, dobrý. Naštěstí. Počkej. Bžiui. Tak, ale teď konc. Ty vole, máme. Hej, potřeboval bych, ty vole. Hot dog auto. Jap, ne, tohle asi nepůjde, ty vole. Jde to. Dobrý, super, díky. Tak, uvidíme teda, co tady mám dělat. Protože tady to vypadá, že ty modrý... Ohni, vole. Že ty modrý... Ty pičo, jako zajbácu... No, tak to není úplně dobrý, ty vole. Že ty modrý prostě to mají taky přes výbušniny. Další, nebo takhle, co se mi asi líbilo nejvíc z těch misí, co jsem tak nějak jako prošel, tak to byla vlastně ta, kterou jsem nesplnil, bohužel, že jsem kokot, ale to se stává. To byla ta mise, kde jsem musel ukrást jedno auto druhýho gengu, přijet lidi třetího gengu a pak ukrást třetí auto, nebo auto třetího gengu a přijet druhýho gengu, ať se prostě povraždí mezi sebou, to bylo jako hodně povedený. Co? Začni s rozbíjením meteorů. Ty vole, potřebuji ty žlutý káry, vole, že jo? Uhni, počkat, máme tady, ty vole, jděte do... Jo, tady jsou. Nejste vidět. Super, ty vole. No tak. OK, 4 ještě, další potřeb. Dobrý. Ty máme jenom jednoho už, ty vole. Vy jste jako všichni úplný dementi, nebo jako co, vole? No to je kurva skvělý, ty píčo. To je kurva skvělý, vole. Ale vyser se na to, kurva, potřebujeme káry, vole, ničit, a ne ty vole tady. Dík, debile, vole! Hej, vy jste banda, ty píčo, vole. OK, ale já mám bouchačku, ty vole. Já nemám bouchačku. Do prdele. O, do prdele. Už jenom jednoho. Hele, vypadněte, kreténi, nemám čas na vás, vole, debilové. Díky. Do prdele, pičo! To piči, vole, to je tak vypí... Nasrát to, ale nebudu to piči, tu piči... Vole, spolicaj, ty vole, blablabla, máš mnoho přátel. Ty pičo, vole, kreténi, vole, vy se nechají všichni zabít, vole, do píči, tak když se tam krouží, vole, nad posraným autem, který mám zabít, teda zabít auto, jo, přesně tak, vole. Krouží tam jak debilové, vole, nad posraným, vymrdaným autem, ty pičo, vole. Pojď sem. Krouží tam jak debilové, ty vole, nad posraným autem, který mám vyhodit do vzduchu, vole, čuráci, vole. Ale pak já jsem za debila, vole, protože oni všichni chcípnou, jak ty vole malý
No to prdele! Já na to prcám, vole. Oh, pardon. Zase... Ty, už jsem myslel, že to je Polda, vole. Jsem myslel, že to je Polda, vole. No, dobrý, naštěstí teda ne. Ale uvidíme. Zkusí... Děláš si prdel. Hej to! Ty ve to... Kde je ten... Já se musím dostat tamhle tudy zas, ty vole, do prdele. Ty vole, jděte do hajzlu, vole, tady to je tak vy... Prdele! Hej, tak tohle ne, ty vole, já doufám, že ty mise za zajbáců budou jednodušší, nebo respektive, že je nebo nedomrdám. Protože jestli jo... Nebo respektive, jestli to skončí takhle, jestli bych jako začal, nebo jestli bych jel do prčic. Jestli bych jel s tímhle autem, jenže já nemám žádnou bouchačku. Aha, vy jste debilové, vole. Oni tam dokážou vlíst, ty vole, já se z toho posadu, vole. No nic, tak jdem zase hledat bouchačku. Teda bouchačku. Tak jdem zase hledat, hele, máme 10 těch. Dobrý, to by šlo. Respektive, ono to tady funguje jinak, ne? S tím... No, to je jedno, hele, potřebujeme hlavně... Aby tyhle kreténi, co jdou za mnou, vole, jak čuráci, vole, taky něco udělali, vole, a ne, aby se tam ty vole kochali tím, ty vole koukali na to žlutý auto, leštili mu tam ty vole každý škrábaneček, který způsobí jeden z těch sedmi, a ten jeden z těch sedmi, který jako to auto rozseká na cimpr campr, tak, co to melu, ty vole, prostě šestik tam je kolem auta, čumí ty vole jak debilové, a ten sedmý poslední to auto rozmrdá, takže ty vole jsou všichni čest mrtvých, vole, takže do prdele, ty vole, to je mise úplně na hovno, vole, děkuju za pozornost. Ale kámo, potřebuju tvou kraxnu, vole, nalezte si sem, debilové, díky, a my to zkusíme teda znova. Pokud to nevyjde, tak jak by řekl, nebo jak bych řekl já, kdo mě sleduje, určitě ví, pokud to nevyjde tentokrát, tak na to kurva do prdele mrdám, vole, nebudu tady za čuráka, vole, abych ty vole se tady, aby se mi tady smál nějaký pošuk vymrdanej, ty vole, z telefonu, vole, který umí akorát zadávat úkoly, vole, do prdele, vole, mrdám na to, vole. Ale to... Uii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 
Tak hele, kreténi, vole. Teď, kurva, máte šanci, vole, na tu, na reparát, debilové, vole. A jestli to poserete, vole, tak už na vás seru, vole, nějaký posraný tady gengy, vole, s modrým křížkem, vole, nebo... Tak, hotovo. Zničte tu kraxu, kreténi. Zničte... No vy jste debilové, ty vole. Můžete ty pi... Pojď sem! Dupr... Kolik jich máme? Jasně, že to doprdele úplně stejně bude, vole! Já se z vás poseru, vole. Vy jste takový dementi, ty vole! Hej, to je gang úplných, tam prostě to... Ty pičo! To je gang naprostých kreténů, ty vole. To je gang naprostých kre... Sorry, vole. Sorry, Poldo. Dupr... Ty pič. No nic, já potřebuji, ale... Ty vole! Jasně, vole, zase. No tak. Vypadni. Vypadni. Nech mě bejt. Počkat. Dupr, čiče, já jsem... Já na to mrdám, ty vole, s partou kreténů, naprostej čuráků, ty vole, sedm jich mám, sedm a jeden nemrdanec, ty vole, sejme jedním postraným autem všechno, úplně všechny, ty vole, rozmrdá na cimpr campr, vole, já na vás, kurva, sedu, vy debilové, vole, naserte si, vole, fakt čeho, ty pičo, vole, mrdat, vole, s takovým jenom kokotama, prostě nebudu, ty vole, v takovýchhle podmínkách, ty vole, plnit
červený nejtoptížnější mise, ty vole! Když si tam, ty vole, jeden vymrdanec, ty vole, sejme všech šest ostatních svých skurvených kumpánů, vole! Abych já to tak potom vosral! Ne vosral, odsral, vole! Nasrat, hovno, mrdám, vole! Seru a kurva na to, vole, do píče, si takhle, ty vole, skončím u každý červený mise, ty vole, tak to bude fakt jako pecka, ty vole, to bude fakt jako super, ty vole! Ale myslím si, že, hele, nevím, co to je za ty, no, uvidíme, já si to zjistím. Co to je za ty, za mise, nebo co to je za gang, jo, ale tady teďkonc, prostě, hele, jo. Teď, kdybych šel po tanku, nebo pro tank, tak, vlastně, teď jich tady jede, ty vole, 80 miliard těch aut, ty vole, vymrdané, když ho potřebuji já, aby tam jelo jedno posraný, tak ty vole, tam není ani jedno, ty vole, nikde na světě se nevyskytuje ani jedno posraný auto, který potřebuji zničit, ty vole, tu... No nic, mrdám na to, tak, ale jak jsem řekl, tady teďkon z tuhle chvíli, já mám znova, vlastně 100 bodů za náraz do auta. No prčic, no, 100 bodů za, jo, 100 nebo prostě jedničky, takže jako teďkon s tankem mimochodem musím udělat v tomhle tom druhém městě, myslím si, že 3 miliony, jo, takže by to bylo o to těžší, o to složitější. A mimochodem, to ještě teda tady není, ve druhém městě už je i zásahovka, jo? Takže můžu mít pět hlaviček policajtů. Takže uvidíme, já teda zkusím v příští epizodě... Dobrý, ale já teda zkusím v příští epizodě žlutý, vědecký, což by mohlo být zajímavější, než tady nějaký posraný, vole, vidláky, protože tady to si myslím, že... Nevím, jak to bylo, ale myslím si, že nějak tak... Nějaký takovejhle podobný znak mají vidláci. Nebo tak se jim říká. Takže prostě všechno řeší, vole, těma. Všechno řeší výbušninama. Prostě vidláci. No, v každém případě, díky moc. Doufám, že jste se bavili, že jsem vás úplně neodradil od mých dalších videí nebo od mých dalších misí. Zkrátka, ale přiznám se, domrdal jsem každou misi, co jsem mohl úplně nejvíc. Takže snad to příště bude lepší, když mi budete držet palce, určitě to lepší bude. A pokud mi dáte odběr, komentář, dáte odběr nebo napíšete komentář nebo dáte like, budu za to moc rád. Díky moc za to, díky moc za všechno, moc si to vážím a teď už se mějte a zase někdy. Servus!